dobrý večer, já doufám, že máte všichni skleničky před sebou. Dovolte mě, abych vás za sebe a tady za dva mé kolegy Dana Stoupenského a Jardu Nováka přivítal na dnešní akci věnované tamhle slečně Romaně Růžičkové předat výtěžek z tohoto plesu slečně Romance Růžičkové na dofinancování invalidního vozíčku, protože nám příští rok maturuje na zdejší střední škole na VDAčku a doufejme, že s úspěchem a podaří se jí dostat dál na vysokou školu. Tak já bych chtěl taky asi poděkovat a popřát, ať ta maturita odpadne. To je asi všechno z mé strany. Tak já si děkování určitě připojím všem sponzorům a všem lidem, kteří se toho plesu zúčastnili, protože i oni ve vstupence přispěli Romance na její vozík. Tady mám u sebe šek a myslím si, že to je částka poměrně slušná. Jedná se o částku 35 560 korun. Takže ještě jedno. Romance předá ten šek, jo? Děkujem. Takže. Ona je už nervózní od začátku, tak ať si to teda trošku taky vychutná. Já bych mu chtěla všem moc poděkovat, protože sehnat peníze na něco, co potřebujete, je v dnešní době opravdu problém. Stát zase nepřispívá v takové míře, jak to bylo potřeba, takže moc děkuju. Moc děkuju, moc to mi pomohlo. Ještě jednou děkujeme a ať se tady sejdeme za rok všichni aspoň v tomto seskupení. Na zdraví. Na Romanku. Na Romanku a její maturitu. No. Na zdraví. No.